Obrovská legenda a jeden z nejvýraznějších západních hráčů League of Legends vůbec ukončila kariéru. Soren Bjergsen-Bjerg končí s kompetitivním lolkem. Obrovský talent, na kterého čekala celá Evropa. Na začátku jeho kompetitivní kariéry vytáhl Copenhagen Wolves do tehdy EULCS. V první jarní sezóně této soutěže Copenhagen Wolves šli 0-9 a čekali na Bjergsena, až se vrátí do sestavy. Ten se vrátil a z posledního místa to ještě Vlci dotáhli do playoff. Už tento začátek ukázal, jakým bude Bjergsen hráčem. Byl prvním velkým přestupem z Evropy do Ameriky. A v tehdy extrémně populárním týmu Solomid se stal okamžitě franchise hráčem. Je držitelem druhého největšího počtu LCS titulů, 6. Pětkrát se podíval na světový šampionát, dvakrát na MSI. Největší kariérní úspěch zaznamenal v roce 2015, když TSM ve finále IEM Season 9 světového šampionátu porazili 3-0 World Elite, což byl tehdy poměrně prestižní turnaj. Za svoji kariéru si zkusil i pozici kouče. Rok 2021 strávil trénováním TSM. 2022 se to rozhodl ještě zkusit v supertýmech. Bohužel ale byl u páru našlapaného týmu Liquid, který se nedostal na Worlds. Kariéru tak dohrál v 100 Thieves, kteří také selhali. Ve videu, kde se vyjádřil k celé své kariéře, uvedl, že mu League of Legends prakticky zachránilo život. To se o Bjergsenovi ví dlouhodobě. Lolko pro něj bylo únikem ze šikany ve škole, a z toho, že ho škola nebavila, nenaplňovala a že mu nešla. Jak sám emotivně ve videu prohlásil, nebýt League of Legends, možná by už ani nežil. Bjergsen je all time jeden z mých nejoblíbenějších hráčů. Za prvé díky jeho vystupování, chování, díky jeho povaze, je to prostě zatraceně sympatický chlapík. A herně v dobách jeho největší excelence byl absolutně famózní. Podle něj prý není vyloučeno, že se do League of Legends ekosystému ještě vrátí, rozhodně ale zatím ne do pozice kouče a už prý nikdy do pozice hráče. Svůj čas teď chce věnovat přátelům, rodině a hlavně sám sobě. Bjergsen je legenda, která určitě bude americkému lolku výrazně chybět. Jak jste na něj pohlíželi vy, co je třeba vaše nejoblíbenější vzpomínka? Nebo sestava tým, ve které působil? A sledovali jste Bjergsena už od jeho cesty Evropou? Dejte nám vědět do komentářů, budeme moc rádi. Stejně tak budeme rádi za odběr a like na tomto videu a uvidíme se příště.